Scháníš fotbalový míč, kopačky, dresy, fanouškovské předměty nebo jiné vybavení pro sport? Navštív stránku sportfotbal.cz, zaregistruj se a při platbě zadej kód do TOP a dostaneš 10% slevu na svůj nákup. Odkaz najdeš v popisku videa. Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u tohoto videa. V dnešním videu se podíváme na tým brankařů. Pokud někomu z vás tohleto přijde povědomě, ano, samozřejmě jako většina věcí na YouTube to nevymyslel ten přímo člověk, který to nahrává. Předpokládám, že ani hokej to nevymyslel, ale myslím si, že byl první, kdo to natáčel tady z této fifky, takže pokud vás to zajímá i od někoho jiného, tak se mrkněte na jeho kanál. Možná to hodím někde tady do karty nebo aspoň do popisku, když nebudu moc líný. Každopádně hokej to hrál trošku jinak, než to bude hrát my. On tam měl nějakou, ještě myslím, že měl nějakého útočníka nebo něco, já nevím. Já jsem si to udělal takhle. Mám tam prostě vyházené hráče nebo respektive brankaře s nejvyšším ratingem do týmu plus nejhoršího brankaře v bráně, kterého jsem měl momentálně na soupisce nebo prostě v klubu. Já bych to asi jinak nehrál, ale protože v sezónách mi chybí bod na to, abych jakoby vyhrál tady tuto divizi, ale to samozřejmě pro mě není nutné, pro mě je důležité, že jsem postoupil z té osmičky, tak prostě ten poslední zápas využijeme tady k tomu, kdyby jsme uhráli remízu, tak to bude zázrak, ale pro mě bude úspěch, když nedostaneme 10 gólů, protože uvidíte sami, že ti brankaři prostě nemají žádnou výdrž, nemají žádnou techniku, prostě hraje se s nima fakt špatně, tak hlavně si nedat stejnou barvu dresu. Podívejte se na soupeře, no, neřekl bych, že to je nějaký úplně šílený tým, až teda na toho Decheu v bráně. To je asi hodně drahá karta pořád, ale jinak je to víceméně taková levná varianta na Premier League, něco jako mám já. Rozhrávku má náš soupeř a uvidíme, jak si proti němu bude dařit našemu brankářskému týmu, ve kterém figuruje na hrotu Petrček společně s Butlandem. No a teď to začíná. Sterling. Škoda, netrefil Yaya Touré. Dobře, Storari zblokoval. Z první střely jsme nedostali gól, to je úspěch. Rozehrávka na krátko, Sterling. Dobře. Náš mini japonský golkýpa. Zase přihrávečka na krátko. Lagi, teď jsme měli krásné zelené čárečky, tak mě neštvěte. Proč lagi? Ale netop. Pozor, tohle byly skoro klíčky. To je škoda. Tak šíleně nepřesná přihrávka. Ten se tam válí, ten Neto, tak nevím, jestli má nějaké zdravotné potíže. Nebo jestli si hraje na nějakého simulantika. Pozor, Chicharito a King dává gól. Už je to tady. No, ale kdyby to bylo každých 10 minut jeden gól, tak těch 10 nedostaneme, to je pozitivní. Když bychom dali gól, tak to bude úplně pecka, ale to si nemyslím, že na něco takového dneska dojde. Ve 30. minutě si myslím, že ti brankaři budou úplně hotoví. A teď se nám... Aha, tento už je pro jistotu zraněný, no to je super, ten Neto. To si děláš prdel. To teda nevím, jako... Já jsem nemačkal nic, tak by mě zajímalo, jak ten faul vzniknul, když jsem nemačkal žádné tlačítko. Aha, my se nemůžeme podívat, takže... Zřejmě ten faul opravdu vzniknul. Fakt, měl jsem zůstat stát. No tak už je to 2-0 teda, to jsme dlouho nevydrželi. Hlavně se na to 8x podívej, jak drtíš borce, který trolí, no. Pojď, tankista Čech. Ale toto... Chicharito, Sterling. Sterlingův centr. Ty vole, už je to tam zas. To není dobré. 16. minuta, už je to 3-0, to nebude jenom 10. Ale ne, to nemá. Plop. To je blbý. To je blbý, 4-0 za tak krátkou dobu. Donnarumma, vystřelili jsme na bránu, hezky. Porce ten King. On je strašně rychlý, mi přijde, ale tak to je asi tím, že ti brankaři jsou strašně pomalí, ale já ho nemám jak chytit prostě. No a teď to nahraje. Yaya Touré a je to v prčicích zase. Dobře nohama zakročil. Já si nepamatuju, jak se ten brankař jmenuje totiž, tak nemůžu moc komentovat. Naštěstí se ten hrozivý začátek trošku uklidnil, takže možná ještě třeba nějaký gol do poločasu dostaneme, ale čekal jsem, že už to teď bude 10 při tom, jak to začalo, takže teď už to bude 6, protože... těsně vedle, protože boom, tady je znovu ten Chicharito a
Náš mini goalkeeper to nezvládl chytit, 6-0 po poločase, to není dobré. Poločas 6-0, takže pořád jsme pod tou desítkou, kterou jsem si říkal, že když to nebude 10, že to bude úspěch, ale jelikož jsme v prvním poločase inkasovali 6krát, tak je dost pravděpodobné, že i v druhém se to stane. Je zase pravda, že Borec je dost defektivní, jo? Z 8 střel dal 6 gólů, takovou statistiku mít je fakt v pohodě, ale tak snad těch 10 nebude, no. Tak, Donnarumma. Pěkně. Čechyňo. Pěkně. Butland asi spadá, proč to čtu Butland, ty vole, Čechyňo. A to štědně docela zestřelil teda jako. Lopez. Ty vole! To je škoda, taková nenápadná střela, ono to skončí na břevně. Ty vogo, a teď jsme dvakrát vystřelili v krátkém čase na bránu, tak to jsem ani nečekal. Pěkná nahrávka. Ospina. Škoda, ještě Ospina. Jenom rohový kop. Jo, teď jsme se dostali ale dobře dvakrát jako do relativně do šance, tak to docela čumím. Ty vole, co to bylo? Ten Borec normálně hodil nůžky, viděli jste to? To jsem ani nevěděl, že zas až takové komba budou umět borci. Tak to normálně za těchto 10 minut jsme měli víc ofenzivy, než mám běžně v nějakých jako zápasech normálně, takže... Nicméně jsme dokonce až do 60. minuty, tím pádem 15 minut poločasu vydrželi neinkasovat, což se nám v tom prvním povedlo už 3krát za tu dobu. Škoda teď tato přihrávka. Kardinále, a toto není dobrá střela. A vidíte, že ty střely jako docela mají sílu. Že i když se mě to nepodaří moc dobře trefit, takže ten brankář se prostě musí protáhnout, musí si proto jít na zem. Jedna ta střela byla jako velmi povedená, musím říct. Aj, a už je to tady zas. Čičarítík. Dobře. No, akorát, že to... Dobře, ty vole, ten Oka dobře teď zachytal, už jsem chtěl říct, že už je to jasný gól, ale to tady do lajničky nepovedlo se, ale máme balon, Donnarumma v klidu. Klidu, teď zasekni, dobře. Škoda zase, tam nemůžu procpat. King. Dobrá nahrávka, Čičarý to dokázal uklidit pěkně k tyči. Nikdo tam nebyl, žádný obránce se tam, nebo obránce, brankář žádný se tam nestáhl k němu, takže tam měl volno úplně, ten si mohl vybrat, kam to pošle, jestli doleva, doprava, doprostřed, prostě jenom musel netrefit golmana a toto nešlo chytat. Takže 7-0, nicméně ovšem druhý poločas se nám zatím docela jako dařil svým způsobem, teď jsme dostali teprve první gol za poločas, no nevím teď, jestli to byl faul, ale dobře. Zbývá 15 minut do konce, což je relativně jakoby OK, protože říkám, za celý druhý poločas jsme teď dostali první gól. A to je jako docela překvapující, když jsme za první dostali 6 do prčic, King! Výborně OK. Ty vogo, tak toto byla ťukačka. Akorát, že z toho nic nebude, protože se tam vrátí Mustafi. My z toho dostaneme gól. Čičarí to. 82. minuta, 8-0. Pěkně, no. Pěkně Donnarumma poslal tady kardinálého, ale ten nemá šanci. Pomalý. A my jsme mohli střídat vlastně, já jsem o tom mluvil, zapomněl jsem na to, ale tak to nevadí. King 8-0, můžeme navýšit na 9. Výborně, Oka má balon. Víš co, ty jsi ještě nebyl na výletě, tak pojď. Ty jsi ještě nikde nebyl se podívat. Jsi z Japonska, takže musíš trošku procestovat svět. Tam, na těch ostrovech, tam. Ty se, jak si to válí, Boreček. Pěkně. Ještě ne, sakra. Tak daleko jsem se s ní dostal, že by šance pro Peťu Čecha. Zase ne, my prostě nedáme dneska gol, to je škoda. Nakonec 0-8, což jak to vypadalo bledě po prvním poločase, je docela ucházející.
A myslím, že jsme to mohli zahrát i líp, že těch 5 max jsme mohli dostat, a tak 0,8. Takže tohle je pro toto video všechno a doufám, že se vám líbilo. Pokud byste chtěli zase další takovýto podobný experiment, tak se u někoho inspiruju, nebo teď náhodou třeba vymyslím už něco i sám. Hoďte tady like, pokud se vám tohle video opravdu líbilo, můžete dát odběr, pokud jste to ještě neudělali. Já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.